Inscenace Žítkovské bohyně měla premiéru v roce 2014. Herci ji nastudovali pod vedením režiséra a autora scénáře Doda Gombára. V hlavní roli Dory Idesové se představila Hana Tomáš-Břešťanská, která se díky ní ocitla i v úzké nominaci na prestižní cenu Thálie. Ostatní děti se mi vzdalovaly čím dál víc. Tím nejlepším oceněním byla jako reakce publika, protože, jak předpokládám, všichni čtenáři, ale možná i nečtenáři dnes už vědí, tak struktura toho příběhu, který jde přes sebe, je poměrně náročná. To představení trvá 3 hodiny 40. To jsou všechno překážky k tomu, že se to rozhodně nestane nejprodávanějším představením tohoto divadla. A ono se to stalo. Představení bylo v mnohem unikátní. Na každé vystoupení se chystalo 128 svíček. Strom, který byl součástí představení, získalo divadlo díky bouři. Podlaha scény se kvůli počtu repríz opotřebovala natolik, že se musela vyměnit. Já si myslím, že jsme opravdu u momentu, na který se bude vzpomínat za 10, za 20, za 30 let. O tom jsem hluboce přesvědčen, protože se podařilo to, co je výjimečné a to, co na divadle miluju. Že je to poctivé, náročné divadlo a zároveň je to divácky takto přijímáno, protože je to krásný velký příběh a tam si myslím, že je jako obrovská příčina toho úspěchu. Je to podle mého názoru jako zahráno jako špičkovými herci Městského divadla Zlín. Hru, která vznikla podle stejnojmenného knižního bestselleru Kateřiny Tučkové, diváci uvidí ale ještě na jaře. Záznam Derniéry totiž uvedou kina v celé střední a východní Evropě. Zlínští divadelníci se tak dostanou do společnosti přenosů z Metropolitní opery v New Yorku, záznamů Bolšoj baletu z Moskvy nebo berlínských filharmoniků. To je pro oblastní divadlo naprosto unikátní. Ta kniha už je v mnoha překladech velmi populární. My jsme si to ověřili třeba, když jsme hráli na festivalu v Rumunsku, nebo je ta kniha velmi populární v Polsku. Tak tam všude chceme zkusit potom ten záznam pustit. Derniéra Žítkovských bohyní byla stejně jako všechny reprízy vyprodána a už teď se Zlínské divadlo pouští do přípravy dalších inscenací. Jednu z nich si pod svá křídla vzal opět režisér Dodo Gombár. Ten z herci uvede 16. prosince Zvlčení.